Děkuji za uvedení. Tak kontrolní otázka, s kým jsme se sešli v Neratovské aleji před 2 lety, když jsme spolu s Arnikou organizovali konferenci. Je tady ještě někdo? Výborně, děkuji. Tak to jsem rád, že tady někdo je. Takže už v té době, když jsme se tam setkali, tak jistě víte, že to stromořadí nebo alej, která tam je, byla poměrně dost problematická a podařilo se teda po řekněme, určitém působení starostů a starostky dotčených obcí a řekněme, pana náměstka hejtmana, pana zodpovědného pro dopravu Kortyše, získat účelové prostředky na studii modernizace silnice 3/0361 Lázně Bohdaneš Neratov. A v rámci té studie jsou pak, o tom budu hovořit dál. Tady máme mapu širšího okolí. V červeně vidíte, že je teda to zájmové území, kde modernizace se připravuje od silnice 1/36 po obec Neratov. A v rámci těch širších vztahů zde máme Bohdanecký rybník, který je národní přírodní rezervací, kde byla vybudována ptačí pozorovatelna. Máme zde Opatovický kanál, o kterém budu hovořit dál. Je to v podstatě celé území, je kulturní krajina, kde se hospodaří už můžeme říct skoro 1000 let. Informace základní, takže dne 17.1. bylo vypsáno výběrové řízení, ale tomu ještě předcházela minimálně roční příprava zpracování toho zadání té studie a přesvědčení dotčených a zodpovědných osob, aby tato studie vůbec mohla vzniknout, protože my jako správa silnic bychom to nemohli řešit, protože nemáme k tomu oprávnění zřizovací listinou, protože my bychom byli schopni řešit pouze vlastní komunikaci, ale protože v tomhle tom případě bylo potřeba řešit širší vztahy, tak jsme na to dostali účelovou dotaci. Hodnota této studie je cirka něco přes 1 000 000 korun. Zhotovitelem se pak následně stal pan Stránský. Cílem projektu právě bylo uvést do vzájemného souladu požadavky na bezpečnost silničního provozu, ochranu přírody a plánované činnosti vlastníků a správců, které objekty tam přilá. Souvisí s tou komunikací nebo se silnicí. Zejména se jedná o Opatovický kanál, který z Opatovic do Lázní Bohdaneč už byl budován od 11. století a v letech 1492 až 1513 byla vybudována část, která navazuje z Lázní Bohdanče až k Přelouči, až za Přelouč. Zde máme mapu z roku 1839, kde je vidět, že v té době ten areál byl daleko od obcí, ale z tohoto rybničního hospodářství tady, to je ten areál, tak odtud Pernštejnové rozváželi ryby do širokého a dalekého okolí, takže i tento areál má v podstatě 500letou historii v tomto území. Možná, že to bylo původní rybniční hospodářství, bylo někde v těle z těch místech, ale z této lokality dochází k rozvozu ryb už mnoho set let. Tak členění studie mělo to tu část, bo má část dopravní a obecnou vegetační, kterou bude přednášet Jirka Rosipálek, a potom část stavební, to bylo zejména na úpravy okolních staveb, abychom prostě věděli, co je potřeba v rámci tohoto území řešit. A v průběhu roku byly zpracovány průzkumy jak dopravní, tak vegetační a v letošním roce se výsledky už prezentovaly a dávají se dohromady a 4.4. bylo veřejné projednání s dotčenými orgány, to znamená starostové obcí, ochrana životního prostředí,
a některé spolky, kde byly prezentovány výsledky průzkumu. Tato prezentace byla asi 1,5 hodinová, my na to máme společně nějakých těch 20 minut. A tady jsou nějaké základní varianty dopravního řešení, kdy varianta 3 přemístění silnice do jiné lokality, tam v podstatě se narazilo na to, že v blízkosti je vojenská střelnice, to jsem tam ještě zapomněl v té mapě říct, a počítá se s jejím rozšířením. Potom varianta číslo 2 by spočívala ve vybudování výhyben a varianta 1 jedná se o variantu, při které by došlo k posunu stávající silnice dál od Opatovického kanálu, tak, aby mezi břehovou hranou a silnicí vznikla mezera pro pruh budoucí zeleně o šíři aspoň minimálně 4 metry, ale do budoucna, až se ve vyšším stupni projektové dokumentace, to bude třeba řešit s ohledem na cílové dřeviny. Tak a další průběh do konce dubna by měly být zaslány připomínky k veřejnému projednání, potom v květnu by mělo dojít zapracování připomínek a v dalším období bychom měli prezentovat výslednou variantu řešení. Není to varianta vysloveně jenom ve smyslu, jak jsem říkal, 1, 2, 3, ale i řekněme dílčího řešení jednotlivých variant. No a potom bude následovat, doufám, že teda se dohodneme na nějakém řešení a bude následovat schánění prostředků na další vyšší stupeň projektové dokumentace. Já tady na těchto konferencích ještě hovořím o dočasné vegetaci, protože mimo jiné jsem třeba ještě zastupitel v Pardubicích v jednom obvodě a minulé volební období jsem byl členem rady statutárního města, a takže vím, že je problém s vegetací v obcích, kde je mraky sítí a právě síťaři se brání jakémukoliv vysazování do svých ochranných pásem, protože mají pak následně problémy s ochranou přírody při nějakých modernizacích a rekonstrukcích těchto sítí. Tak pro informaci, co to nevíte, tak jsme v minulosti vysázeli z operačního programu životního prostředí více jak 10 000 stromů a byl celkem na 5 projektech a teďka já svoji prezentaci ukončuji, předávám slovo Jirkovi a pak na závěr to ještě shrneme. Pro začátek, abychom si uvědomili, co se po nás vlastně chtělo na začátku toho loňského roku, tak jsem si připravil vlastně základní požadavky zadavatele a investora na tu vegetační část. Můžete se podívat, že to je relativně komplexní, je to vlastně od toho bodu 1 klasický dendrologický arboristický průzkum, tak jak ho znáte, zdravotní stav, vitalita, stabilita, provozní bezpečnost s návrhem technologie ošetření, jednalo se o jednorázové hodnocení. To, co bylo potom zajímavé, tak jsou ty následující body, vlastně byl nám zadán kontinuální průzkum po celou dobu jedné vegetační periody, to znamená, ten průzkum byl ukončen někdy v únoru tohoto roku a do té aleje jsme se opravdu několikanásobně vraceli s celým týmem odborníků vlastně na všechny části přírodního spektra, ať jsou to brouci, netopíři, ptáci, anebo já teda konkrétně na houby a bezpečnost. Ty stromy se hodnotily ze dvou hledisek, jednak jsme museli zvážit ten bod 7, to znamená, nacházíme se u komunikace třetí třídy, kde je intenzivní provoz, hromadné dopravy, osobní dopravy, jsou tam stromy, které rozhodně jsou nebezpečné, takže jsme museli zohlednit veškerá bezpečnostní rizika. Nicméně na druhou stranu, ta studie je opravdu komplexní a tím si myslím, že je unikátní, jsme dostali prostor a prostředky na to, dokonale prozkoumat ty krásné staré stromy z hlediska jejich biologické a taktéž kulturně historické hodnoty, to znamená zajistit i tu druhou stranu těch benefitů existence té aleje. A víceméně v finále toho našeho návrhu byly ty body 5 a 6, musím říct, že zároveň to byly ty nejtěžší body, protože paradoxně ten celý rok, to jsme si vlastně užívali, procházky nádhernou alejí a objevování krásných tvorů, brouků, úžasných plodnic hub. Nicméně tím finále a tím, co se po nás chce, a já věřím, že se nám toho podaří dosáhnout, je vlastně najítí ideálního kompromisu s tou stavební částí. Což asi všichni, co tady jsme, víte, že není úplně jednoduchá otázka a je to otázka, kterou všeobecně náš obor jako arboristika vlastně neustále řeší a je to neustále věc, která není dořešena.
Co se mi ještě velmi líbilo a chtěl bych vypíchnout, tak je bod 6. Řekl bych, že to byla přímo připomínka nebo podmínka tady kolegy Františka Weisbauera, že vlastně projekt ještě před dokončením, kdy už jsme měli nazbírána všechna data, tak byl prokonzultován se všemi dotčenými stranami, včetně občanských sdružení, životního prostředí, starostů a tak dále, což je úžasná věc, protože dneska bohužel, přiznejme si, ta praxe je spíše taková, že se projekt udělá, najdou se na něj peníze a až ve chvíli, kdy se má skoro realizovat, tak najednou jsou připomínky a vlastně ty občanská sdružení potom jsou pranýřována, že zdržují tu stavbu a tak dále. Takže tenhle ten postup mi přišel daleko lepší a řekl bych inteligentnější, prostě dát možnost těm lidem se vyjádřit v průběhu zpracovávání toho procesu. A musím říct, že i nám to přineslo spoustu zajímavých podnětů a tu studii to do jisté míry změní, protože samozřejmě ty relevantní zapracujeme. Protože vím, že mám málo času, tak jenom v rychlosti představím náš tým. Tohle pozorování, tady tenhle ten průzkum je tak komplexní, že to nejde dělat rozhodně v jednom člověku. Má osoba zajišťovala provozní bezpečnost stromů a fytopatologii, to znamená dřevní houby, plus návrh těch vhodných technologií ošetření a taktéž jsem měl jistou míru zodpovědnosti, protože jsem jakoby vedl ten tým a zaštiťoval jsem tu vegetační část. Dále se mnou spolupracoval můj kolega doktor Petr Martinek, což je entomolog, takže zaměření na brouky, potom kolega inženýr Prouza, zaměření na netopíry a arboristiku. Neocenitelnou součástí týmu byla Renata Daňková se zaměřením na ornitologii a rozhodně nepostradatelná byla krajinná inženýrka architektka Jarmila Hrůzová, která víceméně se zaměřovala na dendrometrické parametry a předpokládám, že hlavně do budoucna bude hrát významnou roli v rámci projektování nových výsadeb a vlastně obnovy té aleje. Tak, teďka se pojďme podívat na to, co jsme vlastně a kdy jsme v té aleji dělali. Rozhodně bych rád upozornil na to, že s rokem 2018 a tímto projektem jsme v té aleji nebyli poprvé. V aleji jsme se pohybovali už někdy od roku 2016 až 18. Prováděli jsme tam víceméně dílčí studie. Tyhle studie bohužel nebyly až tak komplexní, protože na to nebyly finanční prostředky a spíše se řešila jenom provozní bezpečnost a vlastně řešily se ty problematické havarijní stromy. Ta komplexní studie byla zahájena, nebo to řešení bylo zahájeno někdy kolem 16. dubna loňského roku, kdy se začalo s měřením dendrometrických parametrů a potom významné datum bylo 24. a 25. května, kdy bylo vlastně úvodní jednání na té lokalitě. Byl to jeden z nejkomplexnějších průzkumů, kdy jsme se vlastně sešli celý ten tým. Byli jsme tam dva dny a prakticky u každého stromu probíhala taková malá diskuze a vyhodnocení všech jeho plusů a mínusů, které nás zajímaly. Tady bych to opět zrychlil, protože jenom pro vaši představu, že těch návštěv bylo opravdu hodně, že jsme tam byli prakticky ve všech ročních obdobích. Většinou už to nebylo, že bychom chodili s celým týmem, ale každý člen toho týmu si vybral období, které mu vyhovovalo, takže tady se můžete podívat, že někdy byl třeba jenom fytopatologický, ornitologický průzkum, někdy nás jelo více. Tady můžete vidět fotku hodnocení z podzimu, kdy jsme hodnotili samozřejmě houby a netopíry. No a tady důkaz místo slibů, z mého pohledu velmi důležitá věc, na kterou se v arboristice hodně často zapomíná, a to je hodnocení stromů v zimním období po opadu listů. Jo? Je to jeden z největších problémů těch klasických jednorázových inventarizací, protože určitě víte, že třeba takový buk nebo i dub, který je hustě olistěný, tak když hodnotíte v létě, tak do koruny prakticky nevidíte. Vidíte 4-5 metrů a následně vidíte velkou zelenou hmotu. Takže já, když to alespoň trochu jde, tak při svých průzkumech si trvám minimálně na dvou návštěvách, jedna v době vegetace a druhá v době mimo vegetaci, protože třeba konkrétně v této aleji, kde bylo nějakých 211 stromů, tak při té zimní kontrole bylo odhaleno ještě minimálně kolem 20 podstatných nebezpečných defektů, které měly dopad do změny technologie ošetření. Jo, takže zhruba 10 až 15% nebezpečných stromů bychom tam zapomněli bychom je ošetřit. Tak, co se týká v rychlosti metodiky práce, tak to klasické dendrologické nebo arboristické posouzení jednorázové bylo naprosto v souladu s arboristickým standardem A01 hodnocení stavu stromů, vydaným AOPK. Co se týká toho detailního hodnocení, tak tam vlastně žádná oficiální pravidla nebo standard zatím nejsou. Ten fytopatologický průzkum jsme si představovali, jednalo se o kontinuální průzkum, kdy ke každé dřevině jsme šli minimálně pětkrát s dokumentem
zdokumentovali jsme veškeré nálezy a vlastně výstupem toho detailního hodnocení je potom takový komplexní životopis každého stromu, který obsahuje zhruba 2 až 4 A4 textu podle toho, jak je ten strom zajímavý a popisuje opravdu veškeré defekty, houby, zároveň cenné biotopy a organismy, které se na tom stromě nacházejí. Samozřejmě v závěru je technologie ošetření a detailní fotodokumentace. Co se týká biologického průzkumu, ten probíhal zároveň, taktéž byl kontinuální a ještě jedna důležitá věc, která tady musí zaznít a taky jsem rád, že v tom projektu byla. Další podmínkou byl průzkum blízkých biotopů nacházejících se podél té aleje. Je to z toho důvodu, a dneska už to na konferenci zaznělo a jsem za to velmi rád, že dneska už řešíme v rámci biologického hodnocení takovou tu aktuální biologickou hodnotu, ale velmi často se zapomíná na to, že podstatná je kontinuita. Jo, že podstatné je ten zvláště chráněný druh, jako byl třeba tady prezentovaný páchník hnědý, na té lokalitě udržet. Jo. Velmi často se stává ta chyba, že se na stanovišti nechají 3-4 torza, ale pak se veškeré potenciální dřeviny, které by měly ten potenciál hostit ten druh třeba za 15-20 let vykácejí a díky tomu ten druh na té lokalitě vymizí. Takže tady nám zadavatel uložil, abychom udělali průzkum blízkých biotopů. Následně na základě všech těch průzkumů jsme navrhli opatření jak pro bezpečnost těch stromů, tak pro zachování cenných biotopů v okolí silnice. No a to, na čem teďka pracujeme, to je ten poslední bod, to je víceméně dlouhá diskuze a licitování, řekl bych, o každý rok a každou variantu koordinace umístění těch stavebně technických prací. Celou dobu samozřejmě je pořizovaná fotodokumentace, takže v průměru k jednomu stromu máme cca 15 fotografií. Když je zajímavější, tak to může jít ke 30, když je to nějaký nálet, tak je jich třeba jenom 5. Tak, co se týká toho nejzajímavějšího, to jsou výsledky naší studie. Zhodnotili jsme klasicky tabulkově 211 stromů, to je to jednorázové hodnocení. Jak jsem říkal, pro každý z těch stromů je vytvořen taky ten detailní posudek, což je vlastně komplexní plán péče. Tady můžete vidět takový výňatek z excelovské tabulky, jak to vypadá, včetně navržených technologií ošetření. Dále v rámci toho detailního biologického průzkumu, to je ještě docela zajímavé, jsme si vytvořili vlastní metodiku. My na Mendelově univerzitě máme metodiku biologického hodnocení dřevin, která je 7stupňová, je docela detailní, od těch nepůvodních, nevýznamných dřevin až po dřeviny, kde opravdu najdeme zvláště chráněný druh, ty nejcennější. Pro účel tohoto projektu byla ta metodika z našeho pohledu zbytečně složitá a bylo by velmi těžké to vyjednávání, takže jsme se rozhodli zjednodušit a ty dřeviny jsme rozdělili celkem do 3 kategorií. Rozdělili jsme je na dřeviny typu A, což si představte, že je dřevina extrémně cenná, jak aktuálně, tak s vysokým potenciálem do budoucna. Naše stanovisko u těchto dřevin bylo, že tyhle dřeviny se budou kácet jenom prostě velmi výjimečně. Jo? Snažíme se, aby veškeré dřeviny typu A zůstaly zachovány a na výjimku můžou být jednotlivé kusy pokáceny. Potom dřeviny typu B, to jsou právě ty dřeviny s tím potenciálem do budoucna pro tu kontinuitu, dejme tomu za 10-20 let hostit zvláště chráněné druhy. Tam jsme se domluvili s tou částí stavebně technickou, že můžeme jít do kompromisu třeba, když to bude nutné, cca 50-50 kácení ponechání. A dřeviny typu C, to byly dřeviny z hlediska biologické hodnoty nevýznamné. Nejčastěji to v té aleji byly nějaké nálety, relativně mladé stromy, většinou ještě docela poškozené. Co se týká toho širšího průzkumu biotopů v okolí, jo, jenom tady ještě pro vaši představu, takhle to vypadalo v té tabulce, jo, ABC, kategorie biologického hodnocení, a abyste viděli, co se do toho promítalo, tak kromě té biologické hodnoty, tady máme vlastně sloupeček brouci, netopíři, ptáci, zase to hodnocení bylo Ačko byl nejcennější strom, Bčko byl průměrný strom, Cčko byl strom, který nás prakticky nezajímá, tak jsme ještě hodnotili tu historickou hodnotu a to je tenhle ten sloupeček. To Mko znamená mohutný, což možná není úplně přesné, raději by tam mohlo být třeba P, jakožto původní. Ve chvíli, kdy tam máte Mko, tak to byl nádherný obrovský dub, u kterého odhadujeme, že to byl dub z té původní aleje, starý kolem 200-250 let, prostě nádherný strom. Takže můžete vidět, že kolikrát pro zařazení do kategorie A nebo B stačilo právě to, že se jednalo o nádherný, mohutný strom.
Tady ještě výsledek průzkumu širšího okolí. Tady můžete vidět tu alej, řešili jsme ji vlastně odsaď po tady tohleto napojení. Lépe je to vidět na ortofotosnímku, zjistili jsme, že úžasné možnosti jsou v areálu rybničního hospodářství, což nás trošku překvapilo. My jsme spíše čekali, že budou zajímavé tady ty remízky, které vedou od aleje, ale tam většinou byly hodně mladé stromy, takže tam to nebylo příliš zajímavé z hlediska biologické hodnoty. A nejzajímavější opravdu byl ten areál rybničního hospodářství, kde se nacházely nádherné, staré, rozpadlé stromy. A opět musím poděkovat, i když takhle na dálku, panu Vondrkovi, majiteli toho areálu, že tam ty stromy nechává. Nám to zase v tom projektu relativně rozvazuje ruce, protože víme, že když výjimečně pokácíme nějaký biologicky hodnotný strom, tak ta populace nezanikne, protože může přežít tady na těch lokalitách, které jsou z pohledu provozu bezpečnější. Co se týká výsledky fytopatologického biologického hodnocení, tak ty jsme samozřejmě diskutovali a následně byly začleněny do té části A. Asi jsem se udělal trošičku delší tu prezentaci, než na těch 10 minut. Tohle to už tady představil trošku František Weisbauer. Víceméně od začátku jsme řešili cca 4 varianty té rekonstrukce. Hodně mě mrzí, že varianta číslo A, to znamená přesun té komunikace někam jinam a z té Neratovské aleje, že by vznikla třeba nějaká pěší rekreační zóna, nevyšla právě kvůli ministerstvu obrany. Samozřejmě je to studie, takže teoreticky z našeho úhlu pohledu přicházela v úvahu i varianta 4, že prostě ta modernizace je za současného stavu neproveditelná. Nicméně já bych rád vyloučil, protože nerad dělám zbytečné věci. Takže nám zbyly dvě varianty. Ta první varianta je rozšíření komunikace na pravou stranu s tím, že ještě se tam diskutuje etapizace, tak aby došlo k co nejmenšímu právě zásahům do stromů a jejich kácení. A varianta číslo 2, vybudování výhyben a zachování původního koridoru trasy. Tady už teda v rychlosti jenom, jak ty dvě varianty vypadají po našem průzkumu. U té varianty rozšíření na pravou stranu, to vypadá relativně radikálně. Ve chvíli, kdybychom to udělali jednorázově, tak se musí kácet 42 kusů stromů, což je zhruba čtvrtina té aleje, z toho 11 Aček a 13 Bček. Takže z tohohle hlediska za nás to jednorázové rozšíření na pravou stranu bylo neprůchodné. Plus to, že ještě musíte uvážit, že když mám obou stranou aleji a jednu stranu vykácím, tak do té druhé se mi opře vítr, ty stromy se mi začnou vyvracet a do pár let přijdu o celou aleji. Nicméně zajímavá je ta etapizace, domluvili jsme se na rozdělení na 4 etapy. Teďka diskutujeme to období etapizace, to znamená roky mezi těmi etapizacemi, logicky ta stavební část by asi nejraději viděla tak 1-2 roky a další etapa, my bychom nejraději viděli tak 10-20 let a další etapa. Takže tady teďka probíhá diskuze. No a co mě se stále docela líbí, je i varianta s vybudováním výhyben, kdy vlastně u těch výhyben by stačilo pokácet pouze 14 stromů a z toho pouze 2 stromy kategorie A a 2 stromy kategorie B. Takže to je teďka aktuální stav věcí, že diskutujeme buď to tu etapizaci s rozšířením na pravou stranu, anebo variantu s výhybnami. Nejčastěji nalezané defekty. Logicky jsme u silnic, takže mechanická poškození bází a kmenů, obrovský problém, vstupní brána pro houby. Dále taková zajímavost, protože hnedka vedle té silnice v té aleji vede opatovický kanál, který s prominutím není úplně v dobrém stavu. Z mého pohledu byl dříve daleko užší a rozšiřuje se, podemílá ty stromy, takže velmi často jsme tam mohli vidět fatální podemletí kořenů, které bohužel se velmi těžko stabilizuje a hodně to limituje ty staré duby, hlavně na té levé straně. Dále logicky tam byla spousta dřevních hub, to jsem si opravdu užil, těch druhů tam byly mraky, různých prostě hnilob, vykotlaných dutin. Klasicky tam byly defektní neboli tlaková větvení, to asi všichni znáte, to je problém, který je docela dobře řešitelný vazbami a obvodovými redukcemi. No a další habituální defekty typu asymetrických stromů anebo z hlediska ke konkurenci stromů s vysokým těžištěm. To bych jenom v rychlosti řekl, je asi největší problém z hlediska té biologické hodnoty, protože upřímně řečeno, my můžeme stabilizovat téměř jakýkoliv strom. Ale když máte strom, který má vlastně veškerý asimilační aparát tady v té horní pětině koruny a pak je jenom rovný kmen, tak ta stabilizace je velmi obtížná, protože ve chvíli, kdy ho zredukujete, tak on přijde o většinu asimilačního aparátu a prakticky končí. Takže maximálně se dá uvažovat o nějakém torzu na pár let a následně dokácení torza. No a tady takové rychlé výsledky. Fytopatologický průzkum, co jsme tam našli za houby? Sírovec znáte, pstřeň dubový, je to nádherný jedlý biotop, jo? Doporučuji Neratovskou aleji navštívit, dále spousta Václavky, protože jsou tam staré stromy, spousta Vějířovce, našli jsme tam nějaké troudnatce, to bylo teda hlavně na lípách, ne na těch dubech, a našli jsme tam také šupinovku, která byla docela problematická z hlediska bezpečnosti, a lesklokorku, to je takový klasický druh.
To, co vás ještě zajímá, mrzí mě, že tady nemůžou být kolegové, tak z hlediska netopírů se tady můžete podívat jednoduše takový obrázkový přehled. Máme úžasné vybavení, máme radar na netopíry, máme endoskopickou kameru, kterou prověřujeme dutiny, takže tohle byly prokázané druhy netopírů sídlící v aleji. Nejvíce netopír rezaví. No a tady ještě poslední slide, zase prokázané druhy brouků a konkrétní stromy. Je to taková reklama na ochranu přírody, prostě veškeré ty pilotní druhy typu roháče, tesaříka obrovského, nebo třeba zlatohlávka jsme tam našli. Jediné, co jsme tam nenašli, byl páchník hnědý, ale on tam určitě je. Jo, v nějaké uzavřené dutině se zemí tam 100% bude. Tak, já vám děkuji za pozornost a takovéhle krásné obrázky nás tam sledovali, nebo takováhle zvěř.